Vítám vás u mé další recenze. Dnes tu máme figurku z filmu Terminátor 2. Den na zúčtování, a neboli také soudný den. Minulý a předminulý rok jste tady viděli figurky od NECy. Tentokrát se podívejte, jak tato figurka vypadá v Hot Toys verzi. Tady vidíte velké T a dvojku, což má znázorňovat Terminátor 2. Tady dole vidíte nápis Terminátor 2 Judgment Day a T800, logo Hot Toys a DX, DX10 1:6 a ve společnosti se Sideshow. Z boku vidíte akorát T800 a 1:6 a potom dolejš DX. A ze zadu vidíte akorát DX a varování. Když krabice otevřete, která je na magnet, objeví se vám dvě půlky krabice. Jedna spočívá v této a ta druhá půlka spočívá v tom, že tady máte vidět proslov, který Terminátor řekl ve filmu. V českém překladu to zní: teď už vím, proč brečíte, i když já sám to nikdy nedokážu. Pod tím máte vidět T800 a 1:6. Ta druhá půlka, vidíte tam Cyberdyne Systems a tady trochu malý popisek. Stroje, kteří ovládli budoucnost, poslali nezastavitelného Terminátora, aby zabil ještě nenarozeného Johna Connora. Nezdařilo se, stroje se o to pokusili znovu. A tady, jak vidíte, Cyberdyne Systems a T a dvojku, tak když to oddělíte, objeví se vám Arnold Schwarzenegger, neboli T800. Když toto odendáte, objeví se vám úžasná figurka. Úžasná figurka v podobě Terminátora T800. Tady máte jakýsi malý popisek. Tady dole taky. A jinak tady máte zabalenou komplet figurku. Podíváme se na ní. Tady máte vydanou figurku a myslím, že vy máte stejný názor jako já. V tom, že je to opravdu úžasná figurka. Vidíte ji v póze s brýlemi a s jeho brokovnicí Winchesterovkou a Coltem, který má za pasem. Jeho bunda má mnoho detailů, tady pásek, kapsy, zip, tady nějaké cancoury, tady pásek kožený. Myslím, že tato bunda je z nějaké jelenice nebo z něčeho takového, nebo z koženky. Tady máte konec pásku. Hnědý pásek a kožené kalhoty ze stejného materiálu, z kterého má bundu. A potom jeho boty, které jsou taky hodně zdetailovány. Tady vidíte nějakou přesku přesto. Tady ještě vidíte nějaký ten zip. A ještě vidíte nějakou podrážku na těch botách. Tady můžete vidět 2012 Hot Toys. Detaily obličeje jsou také hodně povedené. Vidíte hodně vrásek, vlasy také. Tady máte Arnolda bez brýlí. A když mu dáte tady tu věc ze zadu, tak se vám tam objeví joystick na pohyb očí, s kterými dokáže hýbat.
velmi skvělý detail. Můžete ho postavit do různých pos i s těma očima, že může třeba mít hlavu otočenou takhle a pohled otočen sem. Tady vidíte podstavec, trochu odlišný od těch ostatních. Tady vidíte nápis T800 a Terminátor. Vím, jaký to má vzor, určitě to bude nějak souviset ale s Terminátorem. Tady, když se zapne, tak svítí nápis Terminátor T800. Toto celé také svítí. Mezi příslušenství patří tento pár uvolněných rukou, dlaní zaťatých pěst a pár dlaní pro držení. Tady to může držet i Winchesterovku, tu brokovnici, dále potom ten granátomet M79 a potom dále může držet i M134 kulomet. A potom pár pro držení kulometu. Dále tu potom máte pás zbraní do M79, do granátometu. Vy se můžete podívat na jeden z granátů, který vypadá opravdu nějak takto, opravdu malinký. A pokud budete chtít, tak ho můžete dát i do této zbraně. Stačí jenom takhle uvolnit tuhletu věc, odklopit a vložit a zacvaknout a opět zavřít. A granátomet M79 je připraven k výstřelu. Samozřejmě jen dočasně a ne vůbec vážně mi neberte, že to je pravý. Tady vidíte M134, kterou Terminátor použil v Cyberdynu. A tato zbraň má mnoho detailů. Tady vidíte nějakou páčku, tady vidíte nějaké dráty, které tady má. A tady máte pás střel, který končí v této tašce, kde vlastně měl schované té náboje a funguje a dávají se sem do této kapsy. Potom tady máme ten Colt. Aspoň myslím, že to je Colt, ale nevím teď číslo, který vypadá opravdu krásně, leskle a který má funkci tu, že mu tady můžete odebrat ten zásobník a podívat se na střelu, která tam je, a potom má tu funkci nabíjení. A jinak vypadá opravdu bezvadně. Ještě ten kohoutek se dá pohybovat a to je krásná zbraň, jak se krásně leskne. A tady máte brokovnici Winchesterovku, která tady má nějaký symbol, nějaký znak, nevím přesně jaký. Tady můžete vidět nějaké šrouby, tady. Imitaci dřeva, která vlastně je udělána z nějakého plastu, což je udělané i na M79, jako to nabíjení. A vlastně, když to jakoby nabíjíte, tak tady máte tendenci, že ten náboj vlastně jakoby z té zbraně vyletí. Takový modrý náboj do brokovnice, tam je vidět. Potom jsou tady dále takový tyhle kleštičky, které vlastně použila Sarah Connorová, aby Terminátora naprogramovali, aby se choval více lidský. Mohli jste to vidět akorát v prodloužené verzi, která u nás vyšla na DVDčku. Ale potom tady nějaký ten píst neboli plombu, já nevím, to jste taky tam mohli vidět. Ale potom tady takový kryt na uložení čipu na jeho hlavu. Tady máte čip, který je až moc malinký na to, aby se mu držel v rukou, takže ho držím těmito kleštěmi. Tam si můžete podívat, jak je hodně detailní na to, jak je malý Terminátorovi, ale tam
do hlavy prostě nedáte, takže ho máte jenom na to, abyste mohli třeba takhle udělat nějakou scénu s čipem. A jinak tady potom máte samotný srulovaný chomáč vlasů, který je vlastně oddělen jako kůží, nějaký ten skalp, něco podobného. A to všechno bude tady tomu cápkovi dát na hlavu. Takže Terminátorovi se odendal ty jeho vlasy, které schovávají tady tu díru. Můžete tam krapet nahlédnout a vidíte tam, že endoskeleton je od krve a tam hluboko uvnitř uvidíte, že tam je schovaný čip. Ten trochu teď zaděláme, to tím, že mu tam vložíme tu věc. Tak, vidíte to tam sami. A teď tam vložíme tu druhou věc. Že to tam... A sami vidíte, jak to tam teda drží. Ještě tady tu věc. Tam můžete uložit a to tady uložíte do té díry, která je tady. Takže takhle by tam teda měla držet tato věc. A myslím, že takhle asi by Terminátora nikdo nevystavil. Protože Terminátor by takhle vůbec nevypadal dobře. Kdyby tam měl takhle odendán ten kousek z hlavy, nevypadal by vůbec dobře. Pokud to takhle máte, tak tam můžete dát ty vlasy, myslím, že nespadnou a vypadá to jinak takhle dobře. Vůbec nic není poznat, že tam něco Terminátor má nic uloženého. Tady máme plánek k Hot Toys figurce, který je součástí každé Hot Toys figurky. Takže tady máte jak k joysticku k pohybu očí, jak správně, jak jsme si teď ukazovali před chvilkou, jak se správně otáčí hlavou, jak ne, co se nesmí, že se nesmí takhle nějak dotýkat toho gumového těla. Tady vidíte, jak hýbat rukou, nebo pohyblivost rukou. A tady vidíte, jak vyzbrojit Terminátora tím jeho arzenálem zbraní. To jsme si tady neukazovali, ale myslím, že podle plánku byste to poznali. A jak se vyměňují baterky a jak zacházet s podstavcem. A tady to máte v jiném jazyce. Takže tady máte porovnání velikostí. Tak, T800 je o něco větší než Jack Sparrow a o něco menší než Classic Predator. Takže to by byl můj DX Terminátor od Hot Toys. A doufám, že se vám moja recenze na něho líbila, že bude hodně lajků. A já už se těším na vás u nějaké další recenze. A také se těším na mé další Hot Toys figurky, které doufám přijdou brzy. Hlavně Hawkeye, Joker a Gordon. Na ty se hodně těším. Ostatně Joker je také ze série DX, takže bude třetí figurkou mé DX sbírce. Takže to by bylo tedy vše a já se na vás těším u nějaké další recenze, takže se mějte a opět někdy na viděnou.